Co tady je? Vážení rodiče, milé děti, babičky, všichni přítomní, dovolte mi, abych vás pozdravila dnešní krásný den, kdy tady máme 5 absolventů za první cyklus a 1 absolventku za cyklus druhý. Anitka Zifátová studovala u mě podobně jako zbývající studentky, pokud počítám správně, tak 8 let, to je dlouhá doba. A ona bude rámovat dnešní koncert, protože začne čtyřručně se svojí sestřičkou a skončí čtyřručně se mnou a se slovanským tancem. Nyní bych ji obě sestry pozvala a uslyšíme od Antona Diabelliho Allegro a následovat bude Beník Kaplán, který zase doprovodí svoji starší sestřičku Emilku Kaplánovou a uslyšíte Boogie Woogie od Emila Hradeckého. Přeji vám příjemný poslech. Thank you.
vyslechli čtyřruční klavír a následuje solový klavír. Poprvé se představí Katerina Jurik, zahraje nám od Jeremyho Samse italskou árii. Jenom bych chtěla malinko zavzpomínat u každého čísla, nebo než své žáky představím za žákyně, tak bych jenom chtěla říct, že si pamatuju moment, kdy jsem Kačenku viděla poprvé. Přišel s ní tehdy tatínek do hudební školy, byl tam ještě pan ředitel Lučík a pan Lučík za mnou přišel a ptal se, no tady jako jedna holčička by chtěla, hrozně moc by chtěla chodit na klavír. A já jsem tak, já se na ní podívám, no a takhle jsem jako zahlídla jenom trošku a říkala jsem si, jo, prosím tě, tu beru, tu musím mít. A je u mě celou dobu a věřím, že všichni jsou u mě moc šťastní. Takže bude první Kateřina. Dále bude hrát od Rachel Portman Příjezd Churchilla Markétka Valášková. Tak Markétka, když byla maličká, tak měla takový velký kukadla, ona je má pořád. A taková milá vzpomínka, když jsem šla do ředitelny, tak ona seděla na takové nižší židličce, nevím, jestli to bylo tento rok nebo minulý, a měla tam tu flétničku. Já jsem tyhle informace vždycky vypouštěla, co kdo na co hraje prostě. A tak jako na ní koukám a říkám si, je, tam je ta holčička, ta mě připomíná Markétku. Takový krásný oči, ona na mě koukala a já jsem tam říkala, a ona to je Markétka. Tak to bude Markétka s těma svýma krásnýma velkýma očima. A pak po solovém zpěvu Marušky Janovské, kterou si uvede moje kolegyně Iva Svobodová, tak bude hrát Emilka Kaplanová a k ní mám takovou krásnou vzpomínku. My jsme několikrát jezdili do Brna na koncerty, Kačenka byla tehdy nemocná, tak nemohla, ale jeli jsme vlakem. Já jsem si pro Emilku přijela a ona hrála na Janáčkově akademii, tehdy od Petra Iliče Čajkovského hrála Nemocnou panenku. A my jsme tak v těch Pardubicích čekali na ten vlak, ale on nám tam přijel nějaký jiný a přijel zrovna v ten čas a my jsme do něho nastoupili. A tak jsme si spokojeně sedli, teď tam nesou vysely ty místenky a najednou se tam navalili lidi a mně nějak došlo, že to asi nebude ten správný vlak. Emilka byla maličká a teď tak koukala a už nešlo odejít z toho vlaku a jít do toho správného vlaku. Takže pak jsme část cesty jeli a maminka ještě tak starostlivě opečovávala, aby Emilka byla v pořádku, že poprvé byla z domu takhle daleko. A Emilce tam jenom lítali ty očička doleva, doprava a já jsem si říkala, no panečku, jak to vyřešíme. Vyřešili jsme to výborně, vystoupili jsme, ani jsme neplatili tehdy tu cestu, protože se nad náma slitovali tam všichni a počkali jsme si chvilku na další spoj a odjeli jsme, přijeli jsme včas, ještě jsme stihli navštívit pana profesora Jiřího Doležela a Emilka krásně zahrála. Tak to je jenom takový malinký vzpomínky na moje žákyně. A Emilka vám zahraje od Roberta Schumana Malou studii. Takže přeji příjemný poslech a může nastoupit. Thank you.
Mou milou povinností je vám představit moji žákyni Marušku Janovskou, která začala do naší hudební školy chodit už jako školkové dítě a začala u mě navštěvovat sboreček pro nejmenší zpěváky. Já jsem si potom odskočila na mateřskou dovolenou, pak jsem se vrátila a od paní učitelky Jarmilky Luňáčkové jsem si Marušku převzala zpět a už jako solistku, už jako solovou zpěvačku. Od té doby už asi tak 5 let, myslím si, že 5 let Maruška chodí ke mně a nyní je tedy v 7. ročníku 1. stupně a já bych ji teď moc ráda pozvala tady ke mně. Maruška vám zaspívá dnes 2 skladby. Budou to skladby z muzikálu Udykam, což je počin Petra Habky a Michala Horáčka. To vlastně muzikál sestavený z veršů Michala Horáčka a většinu hudby složil tedy Petr Habka. Dnes tedy v podání Maruška uslyšíte 2 písně. Jako první to bude Tolik běsů, tolik víl.
večer, vážení dámy, vážení pánové, já vás vítám také na tomto krásném večeru absolventském, kde můžete slyšet nejenom žáky z klavírního oddělení pěveckého, ale dokonce i z jazzového oddělení. Jirka Šťovíček bude absolvovat dnešním večerem třemi krásnými barokními skladbami. O Jirkovi bych řekl akorát tolik, že jako jeden z mála žáků nastoupil na tuhle školu s rozhodnutím, že si vybral trumpetu i hned, protože většinou těmto jazzovým nástrojům se ty žáci dopracují až postupně přes nějaký přípravný nástroj. A to já si velice cením, protože ten žák jde prostě s jasným úmyslem se naučit na ten nějaký nástroj, už má vytvořenou tu představu, aniž bych ho já musel nějakým způsobem motivovat. Takže to je pro mě vždycky velkou ctí. Jirka hraje v mnoha souborech, myslím, že byl k jedním z velkým úspěchů. Jeho patří, že se zúčastnil soutěže na veře jazzových nástrojů. Ten měl hnedka první takový pěkný úspěch, to bylo vlastně 4 roky poté, co začal hrát na trumpetu. Umístil se druhý v kraji. Jeho zajímavostí je taky, že jeden z málo trumpetistů hnedka v začátku měl pěkný tón, což mu všichni chválili. A měl to hezky postavený zvukově. Další věc, která jakoby jsem zaznamenal jeho vývoji, že vlastně nejvíc ho ta trumpeta začala bavit, až když začal chodit do souboru. Shodou okolností to byl soubor v jiné škole než této, ale nicméně tady vznikl soubor také sléze jeden rok poté, který on navštěvuje. Do toho souboru jsem ho musel v podstatě nutit, jemu se nějak moc nechtělo, nevypadalo to, byl takový prostě rozváčený, ale řekl bych, že po tom, co tam nastoupil, tak ho to trumpeta teprve začala bavit, protože jsem pozoroval, když jsem s ním jel, jak prostě mě vyprávěl, ty saxofony, jak pěkně znějí, jak to pěkně ladí. Takže to byla taková pěkná, jak bych řekl, v úvozovkách nakopáčka pro něj, což je mi velkou radost, že se mi to povedlo, protože to zdánlivě na začátku vypadalo, že to bude takový spíš pohodové, lenivé tempo. Takže konec povídání, já bych pozval Jirku, tak předstoupím a zahrajem vám první skladbu barokní trumpetant do prvnu klavírský naší Štěpánky Hrobecké. Takže přijedu poslední. My jsme se nyní přinesli do hudby baroka, kterou Jirka teď ohraničí, a nyní si poslechneme Johanna Sebastiana Bacha, kterého já vůbec považuji za největšího skladatele, a jehož hudba léčí. A teď bych chtěla jenom říct maminkám, aby se uvolnili a načerpali tu úžasnou energii,
Protože bude následovat malé preludium C-dur, radostné, preludium G-mol, které nám připomíná vodu s Amělkou. A pak uslyšíte triovou sonátu, kterou vám předvede Anitka. Triová sonáta je v úpravě pro dva hráče, tu úpravu vypracoval Korták.
píseň Augsburský Lember od varhaníka Valentina Ratzbergera. Přeneseme do epochy hudebního klasicismu. Uslyšíte od Josefa Haydna partitu in F. A já jenom chci říct, že k tomu, aby děvčata to zahrála dnes, tak to krásně, protože oni to opravdu hrají krásně, tak předcházelo několik zkoušek, několik koncertů. Rodiče trpělivě vozili svoje děti, aby oni mohli hrát. A holky si prošly výběrem, protože my jsme byli spravedliví a ve škole jsme udělali možnost, že vlastně v podstatě kdokoliv z klavíristů si může zahrát na koncertě v Petrofu. A ten koncert se konal tak 3 týdny nazpátek, nevím, jak je to dlouho, a holky tam zaperlily. Zahrály to nejkrásněji, jak kdy a jak kde. Ale já doufám, že dnes tady opět zahrají skvěle. Thank you.
Nebývá úplně zvykem, aby děti skládaly. Ne tak v mé třídě, ale já si vymýšlím. Já si vymýšlím ráda, takže není divu, že nechám vymýšlet i své žáky. A nyní budeme mít takový koutek skladatelský, kdy se vám opět děvčata předvedou a Sofinka zahraje růžový, odkvětající růžový věr. To je taková symbolika, proto to tady dneska hraje, protože Anýtka nám odletí. Ale ty další holčičky nám neodletí, ty budou pokračovat další 4 roky. Tak dále uslyšíme od Emilky, dámu v oběti květin, Markétka, lásky plná krajina, Katerina Jurik, dámy v japonské zahradě a Anýtka, krajina v noci. Všechny děti a další děti, které tady nejsou dnes, tak si tyto své skladbičky zahrály v Trutnově na krásném koncertě, který byl vlastně projektem s výtvarným oborem a z výtvarné třídy paní Zdislavy Holomíčkové byly promítány překrásné výtvory. Říkám výtvory, nebyly to jenom malby, ona pracuje různýma technikama a bylo to moc krásné. Představte si, že byla tma, jenom se svítilo trošičku na ty děti, aby teda našli ty klávesy, oni se s tím museli vyrovnat, ale vyrovnali se s tím velmi dobře. A nahoře v té síni kostele Bohuslava Martinu, tak byly promítány obrázky zároveň s hudbou, ono to vznikalo tak nějak vzájemně. Tak nyní si můžeme teda poslechnout podání našich dětí, jejich vlastní tvorbu. Thank you.
Maruška Janovská je nejenom zpěvačka, tedy nevěnuje se pouze solovému zpěvu, ale u nás v základní umělecké škole studovala také hru klavír a nyní si ke zpěvu přibrala ještě zobskou flétnu. Je takovou skalní faninkou a takovou nejvíc je tou, která nejvíce navštěvuje náš pěvecký sbor. Je to taková stálice, nemá téměř žádné absence, takže i tam tvoří pilíř celého našeho sboru. Pozvala bych ji sem ke mně opět a budeme pokračovat jejím absolventském vystoupení a uslyšíte skladbu Svatý podél cest. Vypadá to jako taková móda, že děti v naší hudební škole hrají na více nástrojů. Je to pravda a jenom řeknu, Emilka, vy to ale víte, vy
to víte. Emilka hraje krásně na saxofon, vynikala i ve výtvarném oboru. Markétka hraje na flétně. Myslím, že tam máš víc druhů. Soutěžila tento rok. Vytvořili takové krásné trio. Ještě s Vítkem Sixtou a Jeronýmkem Kaplanem. A Kačenka Jurik, ta chodí na zpěv. Emilka chodí na zpěv, to nesmím zapomenout, protože to se mi moc líbí, jak zpívají holky. A ještě si přibrala housle. Tak to jenom tak, že to je taková pěkná moda, kterou schvaluju. A ještě bych chtěla říct, čím holky prošly, protože je to tak 3-4 roky. Měli jsme tady Stanislava Galina, to je takový čtyřicátník, teď už ale patří ke špičce klavírní u nás. A on nám věnoval svůj čas a svůj čas nám dala taky paní ředitelka, protože ona vlastně nám to schválila, podpořila nás a děti odvezla, představte si, do Jaroměře. Objednala divadlo a v takovém krásném prostředí, no nevím, jestli to bylo možná menší, než je tady tenhle ten sál, ale bylo to takové jiné a on tam s těmi holčičkami pracoval. Sofinka se tolik snažila, ta byla tehdy maličká, až že se rozplakala, protože to prostě bylo těžké. Najednou ty prstičky tam dát správně na ten klavír. A my se na to soustředili, já jsem se na to soustředila, pořád to bylo málo. Ale dalo nám to do života hodně a já tak už dál vedu svoje děti, všechny od těch začátků, že ty prsty mají teda mít správně. Jak správně, ono to je velmi široký pojem, protože oni, když chtějí vytvořit krásný tón na klavíru, tak oni musí být uvolněni. Pořád se musí uvolňovat ty ruce, aby byly jako křídla. Protože v napětí se nedá tvořit a to je těžký. To je vlastně na tom klavíru nejtěžší, že pořád vlastně pracujeme s vahou ruky, s vahou těla. Takže za sebou mají všechny tyto dívenky takhle velkého umělce, kterého já si moc cením. A nyní přistupujeme teda do éry romantismu až 20. století a uslyšíte velikány. Jak to půjde za sebou. Čajkovského nám zahraje sentimentální valčík Markétka Valášková. To bude naposledy dneska, co bude tady hrát. Tak. Antonína Dvořáka, Kačenka Jurik, Lístek do památníku, valčík B-dur zahraje Emilka. Tento valčík původně byl pro orchestr a pro ples. Dmitrij Šostakovič, to už je auto 20. století, ale uslyšíme od něho sekundový valčík, který rozhodně vychází z romantické hudby a který patří mezi snad největší hity hudby. Takže naposledy se vám představí solový klavír. Thank you.
přišel před samým finále našeho programu. Opět naposledy pozval Jirku, člověčka, který vám na trumpetu hraje opět skladbu trumpeta, ale tentokrát podání od jiného autora, jestli se Lína. Takže samozřejmě jedná se jinou skladbičku a stejný názor. Závěrečnému číslu opět uslyšíme Dvořáka ve čtyřruční podobě a ještě než zázní, tak bych vás chtěla pozvat na hostinu, kterou připravili maminky od mých žákyň, protože my jsme si to chtěli tady prodloužit. Prodloužit ten krásný večer. Třeba se nepovedly všechny noty. Já můžu říct, že holky měly velký program, nebývá zvykem, jednu věc na velkém koncertě, jednu, dvě, tři, ale oni opravdu měli ten program nabitý a tak jako v životě se občas něco nepovede, tak prostě nějaký tóny přijdou jiný, než mají, ale obdivuju je, protože udrželi koncentraci, vydrželi až do konce, až do posledního tónu a on se ten jeden akord tam přimísil, on taky asi nechtěl, aby se skončilo. Takže přišel nezvaně, ale poslední nota tam vždycky byla, poslední akord. Holky našli, i to nebývá zvykem, když se někdo ztratí, někdy nedohraje. I koncertní mistr někdy nedohraje. I to jsem zažila, v Rudolfínu třeba. No. Takže ty naše holky dohrály úplně úžasně. Moc vám děkuju za ty krásné výkony,
jsem na vás pyšná, na všechny. A takže až koncert zazní, je tam občerstvení, je krásné, tak jako byly vaše výkony tady. A co bych chtěla ještě říct, na co nemůžu zapomenout, tak to je velké poděkování vám rodičům, protože jste celou tu dobu tady pro své děti byli, sehnali jste nástroje. V paneláku? Ne, já jsem řekla, nejlepší bude pianino, klasické, nechci digitální piano, pro Markétku není, je prostě klasické pianino a ona může zahrát pak krásný forte, prostě tady na tomto koncertním nástroji. Ať už je to od nástrojů, tak pro podporu, kterou dáváte. Já si toho strašně moc cením. Vím, jak je to taky krásný, protože taky moje dcery chodily do hudebky, vystudovali ten první cyklus a bylo to pro mě krásný. A já jsem chodila na každý koncert a pomalu, když jsem byla v nemocnici, tak jsem chtěla slyšet ten výkon té své dcery, když jsem nemohla. A vy jste tady, abyste je podpořili, abyste je obejmuli, pochválili, abyste to oslavili. A k té oslavě teda dneska, prosím, zůstaňte tady a připojte se k nám. A teď už Antonín Dvořák a naposledy Anitka Zejfartová, Antonín Dvořák, Slovanský tanec. Thank you.
Já bych ještě teďka chtěla pozvat k nám tady dopředu všechny absolventy dnešní a my bychom je rádi ošerpovali a předali jim drobné dárečky. Tak pojďte k nám. Přátelé, dovolte mi, abych taky zašeptala tady do mikrofonu aspoň pár slov. Já bych strašně moc chtěla poblahopřát a zároveň poděkovat našim absolventům, že vydrželi tolik let s námi a tu uměleckou dráhu, která vůbec není jednoduchá, že ji s námi táhli tolik let a ještě někteří budou. Já věřím, že Anitka, které samozřejmě přeju, aby si na vysoké škole dobře dařilo, tak já věřím, že si tu cestu k umění stále najde, že se minimálně u klavíru odreaguje u toho těžkého studia. Že jsme určitě dneska neslyšeli naposledy, že si zahraje určitě čtyřručně se Sofinkou a těším se na koncert rodin. Takže tímto se s Anitkou vůbec naloučíme. To je závazek. Vám všem moc děkuju za podporu našich žáků, že jste si dnes udělali čas, že jste všem drželi palce, aby se jim jejich výkon co nejlépe povedl. Děkuji maminkám, které nám pomohly připravit to pohoštění. Je toho opravdu moc, takže nikam neodcházejte. A ještě než zahodím ten mikrofon, tak mi dovolte, abych za pedagogy poděkovala paní učitelce Štěpánce Hrubecké, která věnuje spoustu svého volného času žákům. Její nasazení je úplně netypické. Prostě vy víte sami, že věnovala i několik víkendů teďka dětem a nejenom těmto dnešním absolventům, ale těm pátečním, kde také bude doprovázet další naše absolventy. Takže já Štěpánce moc za všechny